Vítejte zpátky na mém YouTubeovém kanálu a zrovna teď jsem dodělala stream na svém Instagramu Naoleo. Jestli mě nesledujete, pauzněte video, šup na Instagram, napište Naoleo, dejte follow a pojďte zpátky zase sem. A na streamu jsem se vás ptala, hele, mám tady v té karanténě, protože je docela čas, tak si pojďme natočit nějaký video. Co by vás zajímalo? No a většina z vás, co jste na tom streamu byli, mi napsalo, že by je hrozně zajímalo to, jak vznikla Naomi v Japonsku. Přijde mi, že spousta z vás tady na YouTube neví, že mám pořad, který je na MOL TV, jmenuje se Naomi v Japonsku a myslím si, že tam je spousta informací a spousta videí, které by vás mohly bavit. Takže pokud jste to neviděli, šup, můžete napsat do Google Naomi v Japonsku a určitě vám to vyjede. A je to vlastně projekt, který jsem si vymyslela, který jsem napsala a rozhodla se ho realizovat. Ale to všechno by se nestalo, kdybych se nerozešla se svým klukem tenkrát a nebyla opravdu, ale opravdu hodně v takovým temným období a kdybych nepotkala Ondře, který byl tak skvělej a celý to natočil a společně jsme to sestříhali a byl takovou jakousi postavou za kamerou, pan kameraman, který mě i motivoval a opravdu celý se mnou dal dokupy. Takže jestli vás zajímá, jak vznikla Naomi v Japonsku, pořád Naomi v Japonsku, a jak jsem se seznámila s Ondřejem a jak prostě to celý probíhalo, tak se dívejte dál. Celý to vzniklo tím, že jsem měla opravdu takový temný období v roce 2018. Do toho nebudeme úplně zabředávat, ale určitě bych chtěla o tom jednou natočit nějaký video, protože to je opravdu taková temná část mého života, která kdyby se nestala, tak se nestalo spoustu jiných a krásných věcí. Takže o tom bych chtěla někdy popovídat, ale o tom tohle video dneska není. Ale v tom roce 2018 jsem odjela do Japonska hledat světlo, aby to temné období skončilo. A začala jsem točit hodně instastoryčka, protože jsem tady byla sama a bavilo mě ukazovat svým asi 2000 followerům na Instagramu, co tady dělám a jak tady žiju a jak se snažím najít to světlo. A spoustě těm 2000 followerům to přišlo zábavný a mě to díky tomu i bavilo. A najednou mi došlo, tyjo, já vlastně se živím jako moderátorka a mám tady Japonsko, mám tady mobil, teď já můžu dělat takovéhle věci, teď mě, jako, proč to nedělám? No a z nějakého divného důvodu jsem měla prostě blog, když jsem najednou měla točit na šířku a ne na výšku na Instagram a najednou točit jakoby pořad. Nejenom takový jako deníkový zápisky na Instagram, ale pořad jako pořad. A tak jsem to nenatočila, prostě jsem dělala jenom takovýhle storíčka. No a spousta z vás, právě z těch 2000 lidí, mi psalo, jak je to baví a že by je zajímalo tohle a tamhle to. A já jsem si prostě říkala, tyjo, to prostě bych měla nějakým způsobem dát dohromady. Udělat nějaký pořad, jakoby já, když jsem v Japonsku, co tady jim, co tady dělám, jak jdu za babičkou a za dědou, co tady je za skvělý, různý pamětihodnosti a tak. No a tak jsem se rozhodla, že to opravdu udělám. Ale skutek utek. No a potom se stala taková věc. Bylo to hrozně zajímavé, protože já po tom návratu, v tom roce 2018 z Japonska, jsem se musela rozejít se svým klukem, rozešla jsem se s ním, bylo to strašně smutný a nebudu se o tom asi bavit, ale rozešla jsem se svým klukem a rozhodla se, že se budu soustředit sama na sebe. Možná to zní hrozně sobecky, ale jestli někdy natočíme video o tom temným období, tak to třeba možná pochopíte. A soustředila jsem se na sebe a najednou se na mě začaly nabalovat krásné věci. Jako, že mi třeba napsala moje kamarádka, dramaturgině z České televize, že její kamarád bude dělat nějakou diplomku nebo něco takového a že si potřebuje popovídat s různýma lidma, který baví videohry a jestli prostě se nesejdeme v jedné kavárně. A tak jsem se sešla. Já, ona, ten její kamarád a ještě jeden kluk, Jarda Mévald,
který tam seděl vedle mě a přišla mu zpráva, že má sehnat Naomi Adachi. Říká, hele, nejseš to ty? A já jsem seděla vedle něj, oba dva jsme se viděli poprvé a říkám, jo, to jsem já. No, hele, nechtěla by si se mnou moderovat GPTV, pořad na CZC o videohrách? Říkám, jo, tak jo. A plácli jsme si tam a já jsem tam měla nejlepší rozhovor o videohrách se čtyřma lidma, který jsem prakticky neznala. Najednou jsem tam měla job GPTV, který mě prostě baví strašně moc. A další den jsem měla točit videoklip pro Sofiana Mejmeje. A natáčíme ten klip druhý den. A najednou mi volá cizí číslo. Tak to zvednu. Nechtěla byste přijít do show Jana Krause? Haló? Víte, s kým mluvíte? Tady je Naomi Adachi. Ano, nechtěla byste přijít do show Jana Krause? Točilo by se pozítří, nebo je to takový houpe. A já... co to je za blbej prank? Ne, opravdu, opravdu, nechcete přijít do show Jana Krause, tohle. What? Jasně, že jsem řekla ano. A šla jsem tam a věděla jsem, že musím udělat jednu věc. Věděla jsem, že musím říct tohle. Jak to máte, tak když jezdíte do Japonska, tak byste mohla si vymyslet něco speciálního, ne? No já mám vymyšlený takový jako moderátorský pořad o Japonsku. A o Japonsku. A čemu říkáte moderátorský pořad? No jakože bych byla takový průvodce Japonskem. Jo. Tokiu, protože teď ještě bude olympiáda, tak tam všichni pojedou. Věděla jsem, že musím říct, že chci jednou natočit tady ten pořad, protože se to natočí, odvysílá se to a já to na sebe potom použiju jako takový bič a opravdu to natočím. A řekla jsem to tam, strašně moc jsem si to užila v show Jana Krause, bylo to úžasný, hrozně jsem se stresovala, protože ten den jsme točili 2:30 a já jsem se hrozně bála, že to nestihnu z kavek přejet do studia, aby jsme natočili prostě show Jana Krause, abych tam nepřijela, bože můj, pozdě. A jak jsem se stresovala jenom tady z toho časového přesunu, tak jsem se nestihla stresovat z toho, že vlastně natáčím show Jana Krause. No a bylo to skvělý, hrozně moc jsem si to užila, tu kouzelnou větu jsem tam řekla. A řekla jsem si, že teď, nebo někdy, že teď to prostě musím natočit. A věděla jsem, že to nechci točit sama, že chci mít nějakou dobrou kvalitu toho pořadu, že chci, aby tam se mnou někdo byl a prožíval to. No a vzpomněla jsem si na jednoho mého, ani ne kamaráda, prostě mýho známýho kameramana, který, se kterým jsem se mimochodem poznala v taxíku, protože dělal Uber. Co to je za halus. A řekla jsem si, tyjo, mně se líbí, jakým způsobem točí. Líbí se mi, jak jakoby zachycuje reportážně, ale přesto hezky všechny ty svoje videa, který dává na YouTube a teda na Facebook a který vidím v různých jako zprávách. Tak já mu zkusím napsat. A napsala jsem mu, že bych se s ním chtěla sejít, že mám takový nápad. Tak jsme se sešli s Ondřejem, šli jsme na oběd, doteďka si pamatuju, že jsem si dala, myslím, nějakýho lososa grilovanýho. A bavíme se a já jsem mu říkala, hele, mám tady takovýhle nápad, prostě já v Japonsku přibližuju tady ten svět českýmu divákovi tím mým česko-japonským pohledem, ale nemám na to žádný peníze. A jediný, co ti můžu jakoby nabídnout, je, že sem poletíme, já ti zaplatím letenku a ubytování, ale jídlo, pití a tak a práci ti nezaplatím, ale pojďme to brát jako takový hezký vejlet. Užijeme si to, bude to fajn a třeba z toho bude něco dál. No a Ondřej je genius. Ondřej je genius a napadla ho věc a to, že bychom měli natočit pilotní díl původně ve Vídni, potom jsme říkali v Praze, nakonec jsme ho natočili v Liberci, ale že natočíme pilotní díl o tom, jak by ten díl, nebo jak by ten pořad měl potom vypadat v Japonsku. Říkáme, jo, tak jo, jsme si zkusíme, jestli spolu vůbec my dva můžeme pracovat. A tak vznikla Naomi v Liberci, kde já a Ondřej jsme natáčeli přesně takovou epizodu, jak by Naomi v Japonsku vypadala.
Bylo tam bistro Široká, byli jsme na Ještědu, byli jsme v Mykině. A tohle video Naomi v Liberci jsme graficky upravili, sestříhali a rozposlali jsme ho do streamu, do MOL TV, Bůh ví kam ještě, prostě všude možně, kam nás to napadlo. No a MOLu si nás pozvali k ním do kanceláře v Holešovicích a vlastně jsme se tam plácli. A věřte mi, to byl úplně, to byl neuvěřitelný moment, protože já jsem nevěřila vlastním očím, že se to děje. Nevěřila jsem tomu, že někdo ode mě koupil pořad, že mi Ondřej věřil, že do toho se mnou šel a my jsme se museli v hlavě rychle vymyslet budget, kolik peněz potřebujeme a úplně celý tohle jako dát dokupy a my jsme nevěděli. Já jsem v životě netočila v Japonsku pořad, já jsem v životě netočila svůj vlastní pořad a najednou se to dělo a já jsem fakt nechápala, že opravdu když si vezmu, z jakého temného období jsem šla a kde jsem u show Jana Krause řekla tady tu bláhovou věc, že bych chtěla mít tenhle pořad, že se to opravdu stane. A najednou na mě začala padat trošku taková zodpovědnost, že já budu mít tady takovýhle určitý počet peněz a jedeme jenom já a Ondra. Celý náš štáb byl já a Ondra. A že musíme koupit letenky, že musíme koupit ubytování, že musíme vymyslet, co všechno za epizody tam bude. No věřte mi, začala na mě trošku dolíhat jako ta realita toho, že opravdu potřebujeme něco takového a jako naplánovat a že hlavně ten pořad musíme přivíst. No jenže do toho já jsem musela ještě odjet na AFO festival do Olomouce a vlastně jsem přijela z AFA a hned jsme letěli do Japonska, protože jsme měli 28 dní na toto natočit a vlastně týden nebo dva týdny před odletem jsme si plácli, takže jsme měli tady ty dva týdny, kdy já jsem byla na AFO festivalu a potom jsme vlastně zbytek domýšleli v letadle. Jenže do toho letadla jsme se málem nedostali, to bylo drama, máma. Úplně nervózní, jsem přijela z Olomouce, který ten pobyt na AFO festivalu byl velmi inspirativní a já jsem to tam všem vyprávila, že tohle tam jedu dělat a ptala jsem se na různý nápady, který měli všichni lidi kolem a musím říct, že mě to dost inspirovalo. A já jsem přijela z AFO festivalu a druhý den jsme odlítali do Japonska, já a Ondra. Já jsem neměla zbaleno, že? Já jsem přijela z toho festivalu, ty jsem jako nevěděla co s sebou. Psycho. No a nakonec druhý den ráno jsme se sešli, šli jsme na letiště, odbavili jsme se, dostali jsme boarding pasy, všechno, prošli jsme ke gateu. A tohle nezapomenu asi do konce života. Dojdeme k tomu gateu a takhle tam dávám paní naše boarding pasy a ta paní za tím pultem říká: no slečno Naomi, nejsem si úplně jistá, jestli se dostanete do letadla. Jak jako dostaneme do letadla? Já už mám kufr v letadle a mám navazující let, který mám z Amsterdamu do Tokia a mám tam asi 40 minut na přestup. Jak jako nedostanu do letadla? No a paní letuška mi říká: no víte, já vám to řeknu, jak to je. My prostě občas prodáme víc letenek, než je míst. What? No a potom úplně nervu tam sedím, úplně si říkám, ježiši Kriste, nám to teď uletí, my to nikdy nenatočíme, já budu platit nějakou pokutu, protože nepřivezeme pořád, o můj bože, úplně jsem začala všechny nejhorší, nejčernější scénáře, takhle jsem měla v hlavě, úplně jsem si říkala, my se tam nedostaneme, my ani nedoletíme, můj celý sen je v troskách a Ondra byl úplně v klidu. A paní potom za náma přišla a říká: no tak mám pro vás jednu dobrou a špatnou zprávu, paní Adači. Říkám: výborně. Tak. O co jde? No tak ta dobrá zpráva je, že vás budeme muset dát do business třídy. Ale pan Bojo bude muset zůstat v ekonomický. Říkám, je to úplně jedno, prosím vás, mě nás puste do toho letadla. No tak jsme se naštěstí dostali do toho letadla. Já se sednu do té business třídy, která na těchto krátkých letech je úplně stejná jako ta ekonomická, jenom je to oddělený takovým prostě 1, 2, 3, 4, 5, tady končí business třída, tady začíná ekonomická, ale nic
jako žádný rozdíl tam není. Tak tam sedím. Úplně v nervu, že teda jsem v letadle, pojďme už se prosím vás odlepit od té země, ať už jsme na cestě. Tak. Takže já už jediný, co jsem si přála, bylo, aby to letadlo vzletělo a my jsme byli aspoň trochu na cestě do Amsterdamu na ten přestup do Tokia. No jenže než to se stalo, tak za mnou přišla letuška, ale jiná tentokrát a už to byla Holanďanka. A přišla za mnou a říkala mi anglicky. Slečno, máme tady takový malý problém. A já už jsem jenom řekla, yes. A ona, víte, v ekonomi třídě je pán a stěžuje si na to, že vedle něj sedí trošku tlustší pán a nemá tam místo. Tak jestli byste náhodou nebyla tak laskavá a nevyměnila si s ním místo. A já jako, se kterým? S tím, co si stěžuje? Nebo s tím širším pánem, který tam chudák jako normálně sedí? A ona, no s tím širším pánem, že bychom ho přesunuli na vaše business sedadlo. A paní vedle mě, která si očividně zaplatila první třídu a všichni z té první třídy se na mě tak jako koukali, úplně tak jako nenápadně takový to. A já, no jasně, samozřejmě, ale hlavně letíme. Mně to bylo jedno. Ta business třída byla úplně stejná jako ta ekonomi třída. Ondřej seděl dvě řady za mnou a celý to viděl. A já úplně jenom, jo, dobře, jasně. A teď jsem se jako stoupla. A nikdo nevěděl, že já jsem to sedadlo jakoby v uvozovkách dostala, že jo. Tak jsem se stoupla a celá ta business třída. A já úplně přesedla jsem si s tím pánem, ten pán nebyl vůbec nějaký tlustý, byl úplně normální prostě a hlavně let do Amsterdamu trvá, já nevím, hodinu a půl. No, nevadí, sedla jsem se, říkám, už můžeme prostě letět, letadlo vzletělo a najednou znova přijde ta letuška. Ale tentokrát mi donesla tašku plnou sladkostí, šampaňský a ručně psaný dopis, nebo jakoby pohled, na kterým bylo napsaný, že hrozně moc děkuju, že jsem si vyměnila to sedadlo z té business třídy do té ekonomy. Takže tohle se dělo už jenom při letu do Japonska. To, jak se to potom točilo, to je asi jasný, přišlo tam spousta starostí, ale spousta krásných momentů. Ondřej chudák nemohl skoro vůbec spát, měl totiž hrozný jetlag a ještě se mnou odmítal spát na manželský posteli, protože je to gentleman, takže spal na zemi, takže prostě nespal a spal potom všude, kde to šlo, takže v metru, v mekáči a tak podobně. A bylo by ho hrozně líto. Potom jsme natáčeli třeba cestu do Nagana a všechny tyhle věci, ale to si asi budeme muset říct někdy jindy, protože jinak by tohle video bylo úplně nekonečný, ale jestli vás zajímá třeba, jak jsme točili to Nagano, tak to bylo velký drama. To bylo opravdu velký drama a moc ráda vám to někdy povím. A jinak potom, když jsme to celý dotočili, tak jsme to točili stylem, že jsme teda 28 dní natáčeli a točili jsme skoro každý den třeba 14 hodin. Ráno jsme vstali, dali jsme si snídani, točili jsme prostě celý den, přišli jsme domů na hotel, tam jsme dali stahovat veškerý data, nabíjet věci a šli jsme spát a takhle furt dokola a vlastně jsme se na ty záběry podívali až v Čechách. Hrozně jsme se báli, že třeba, já nevím, se nám rozbije záloha nebo něco takového. Že se smažou veškerý data a my nepřivezeme vůbec nic. No a takhle jsme točili. Bylo by vlastně hrozně líto, že Ondřej prakticky neměl ani jeden den volna, že z toho Japonska ve finále nic moc neměl. Ale doufám, že i přesto si to moc užil. A potom, když jsme se vraceli zpátky do Čech, tak když jsme natočili Naomi v Liberci, tak jsme jako ústřední písničku dali písničku od Lake Malawi, Chinese Trees. A ta písnička se stala takovou jakousi naší hymnou s Ondrou. A když jsme se vrátili,
tak zrovna byly Czech Global Awards a já jsem vlastně prakticky z letiště jela na modrý koberec a koho jsem tam nepotkala? Lake Malawi. Takže jsem jim říkala celý tady ten příběh a domluvila jsem se s nima, že mi dali číslo na manažera a já jsem se potom s nima domluvila, aby nám prodali práva na tu písničku, aby jsme ji mohli dát do naší znělky. Takže takovýhle náhody se děly a bylo to úplně, úplně krásný a když potom jsme to celý stříhali, tak Ondra, já jsem vždycky přišla za Ondrou k němu domů, tam jsme to stříhali, on vždycky předtím připravil jakoby hrubej střih a potom jsme to spolu dolaďovali, já jsem tam dotáčela voiceovery a on takhle seděl u toho počítače, já jsem seděla za ním, takhle vždycky něco cvakal a potom udělal. Víš, že vůbec nejsi vtipná? Že to ty lidi nebude bavit. Já jenom myslím, že jsi na to připravena. A já vždycky úplně, oh my god, co když mám pravdu, co když to nikoho nebude bavit, co když to bude úplně neúspěšný pořad, co když to bude jenom samej hate. No ale úplně jsem tady to hodila za hlavu a říkala jsem si, že hlavně, že jsme si to užili a že mě to bavilo. A potom, když jsme 20. září udělali premiéru ve Skautském institutu v Praze, tak jsem nevěřila vlastním očím, kolik lidí přišlo. To bylo úplně, to bylo neuvěřitelný a doteďka si pamatuju, že mi moje máma říkala, že mi nevěří, že by nám na to někdo dal peníze, nebo že by se to prostě mohlo vydařit. A potom uznala, že teda opravdu byla jako u vytržení, jak moc jsme na tom zapracovali a mám z toho velkou radost. A když jsme teď měli natáčet druhou sérii, tak jsem se hrozně těšila, že vám ukážeme novinky, co jsme si vymysleli, že poletíme na Okinavu, vylezeme na Fuji, uvidíme olympiádu a všechny tyhle věci a bohužel se to teď neděje, ale já věřím tomu, že aspoň tyhle videa vám nějakým způsobem Japonsko furt přibližujou a že vás baví mě sledovat i přesto a že Naomi v Japonsku 2 bude a já jsem ji mohla třeba natáčet teď tady sama, ale Naomi v Japonsku je Naomi a Ondřej v Japonsku a já to bez Ondřeje prostě točit nechci. Takže to je jenom takhle ve zkratce. Těch historek z natáčení mám hodně, takže jestli chcete nějaký slyšet třeba právě s tím Nagánem, tak nebo se Shinkansenem, tak mi klidně napište do komentáře a pokud jste to dokoukali až sem, tak budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jaký díl byl váš nejoblíbenější a proč. Tak jo, sledujte mě na Instagramu, sledujte tyhle videa a uvidíme se příště a já už myslím, že příště už nebudu v karanténě. Tak jo, mějte se hezky, pa a uvidíme se. To je vaše Naomi v Japonsku.